Milé posluchačky, milí posluchači, já jsem Adela Legnerová a vítám vás u pokračování 20. epizody Archeopodcastu s naším hostem, panem docentem Martinem Olivou z Brněnského ústavu Antropos Moravského zemského muzea. Myslím, že pana docenta asi není třeba více představovat, to jste ostatně slyšeli v předchozí části, nebo si to samozřejmě můžete přečíst na našem Patreonu. Podle vašich reakcí a četných zpráv, které jsme od vás dostali, vás jeho svérázná postava velmi zaujala, což nás moc těší. Na konci předchozí části jsme začali probírat Gravetien, tedy slavné období lovců a sběračů, do kterého ostatně rovnou vplujeme. A já vám přeju příjemný poslech. Když se teda teďka dostaneme do období Gravetienu, tady na našem území, což je teda takové už celkem zásadní období, z kterého máme obrovské nálezy, tak jak bychom mohli ten Gravetien vlastně popsat? Vrcholné období našeho paleolitu, protože z této doby existuje nejvíc těch stratifikovaných a velmi bohatých stanic, které byly taky kopány nejdřív, že jo, předmostí. Omlouvám se, vás přeruším, aby posluchači věděli, co to je stratifikovaný. Uložený ve vrstvách a nevyorhaný z vrstev. Třeba předmostí, že jo, tak to bylo kopané už hluboko v 19. století. No a hned v roku 1894 se tam našel ten hrob těch 18 lidí a dneska si představujeme, že to spíš nějaká depozice nějakých vybraných zbytků jedinců, kteří byli původně pohřbeni nějak jinak nadzemně nebo pozemně a podobně, nebyli zakopáni. No a to je jedno. No ale zajistilo to těmto lokalitám světový věhlas, v čemž pak pokračoval vydatně teda profesor Absalon vykopávkami v Dolních Věstonicích, kde našel ty zvířátka, tu věstonickou Venuši, všelijaké umělecké předměty a potom docent Klíma a podobně. Bychom se asi mohli přiblížit významné 3 lokality, jako jsou teda Dolní Věstonice, Pavlov a to předmostí u Přerova. To předmostí, k tomu se váže už zmínka biskupa jednoty bratrské Jana Blahoslava z 16. století, že ve vršku pod skalkou předmostkou vykopávají kosti obrů a tak dále, čímž myslel mamutí kosti, ale o mamutech tehdy se nic nevědělo. No a potom v 19. století majitel toho pozemku Chromeček začal prodávat po fůrách odsaď mamutí kosti, které vozili do cukrovaru, kde to rozemírali na hnojivo. Že jo? Toho si všimli tam lidé, informovali Jindřicha Bankla, který tam jako první začal kopat, potom Karilaslav Maška, který tam našel například ten hrob, potom Martin Kříž, jiný amatér, ten měl štěstí zase spíš na umělecké předměty, pak tam spíš skupoval předměty od těch cihelních dělníků, profesor Absalon, čímž to všechno bylo odtěženo a dneska jsou zbytky té kulturní vrstvy pod hřbitovem. No a můžete se tam podívat na takovou odkrytou plochu, která je tam ponechaná in situ v takovém památníku. Já jsem četla, že vlastně i děti se tam houpaly na mamutích kostech. To jsou takové staré zprávy, jo. Při té těžbě té spraše, tak jsem tam našli nějakou pánev velikou, tak děti se na to mohly houpat. A teda to předmostí, tak to považujeme, že to je vlastně nejmohutnější sídelní aglomerace. To muselo být krásný, to předmostí. Kdyby tohle bylo vykopané jako celý, nebo ve velkým a s pořádnou dokumentací, tak by tam bylo víc vrstev. To bychom věděli o hodně víc. A máme z toho třeba nějaký doklad teda toho, jak si můžeme představit jejich obydlí, nebo jakou formou oni bydleli? No, s těma obydlíma je to složitý. U nás jednoznačný obydlí gravecký, no, já sám jsem jedno vykopal teda, jo, v Milovicích, to je takovej kruh z mamutích kostí, ale to, co třeba prezentoval docent Klima jako obydlí, tak je těžko akceptovatelný z těch Dolních Věstonic. Tam jsou 2 takové chaty publikované. Ta chata číslo 1, to je prostě čočka kulturní vrstvy. Jo? Rozsah toho výkopu přesně vlastně limituje rozsah toho obydlí. A bylo tam spousta věcí, on řekl obydlí, no ale to je nedoložitelný. Stejně jako obydlí číslo 2, takzvaná chýše šamana, to byla údajně pec, kde se pálily jaksi keramické sošky, nebo vypalovali. A ten obvodní vál, on taky splývá z hranici toho výzkumu, takže to je
To dneska by se nedalo takhle vyložit, i když je nesporný, že v těch dolních Věstonicích objekty být museli, jenomže ty se dneska detekují daleko složitějším způsobem, třeba distribucí, já nevím, štípané industrie, že já nevím, ty skládanky se najednou končí mají nějakou hranici, jak se řekne, aha, tak to byla hranice toho obydlí, kde byla ta kůže a za to už to nešlo a podobně, jo. Nebo nějaké, já nevím, třeba kůlové jámky, ale těch bývá taky málo. Je to nesmírně těžká věc. Máme nějakou představu o tom, jak sídlili ve smyslu toho, že se přemisťovali a vraceli se třeba na podobná místa? Můžeme něco takového doložit? No, tak právě tyhle sídliště se předpokládá, že byly nezvykle permanentní, jo, čili stálá a hlavně obydlená hlavně v zimě, bych teda předpokládal. To podle spíš logistiky teda celé té populace, že ona na zimu se sešla, že no a na jaro se zase rozešla do těch takzvaných task specific sites, to znamená těch specializovaných tábořišť, loveckých většinou. I tak ale, i když to nebyly úplně permanentní teda tábory nebo stálé tábory, tak byly velmi výrazné v porovnání s tím, co zanechávají subprocentní lovci a sběrači. To se kdysi v 60. letech konal někdo, myslím, v Chicagu kongres, ze kterého vznikl vynikající sborník Man the Hunter, člověk lovec, kde teda došlo ke konfrontaci archeologie a etnologie a vyplynulo z toho, že ti současní nebo subprecentní lovci, sběrači, eskimáci, sánové, andamánci a tak dále, nezanechávají vůbec takových stop výrazných a tak výrazné sídlištní pozůstatky jako ti paleolitici, že to muselo být úplně nějak jinak v tom paleolitu prostě. Že dneska jsou daleko roztoulánější prostě, takový efemérnější ty stopy a podobně. To předmostí u Přerova, tam už teda máme doklady toho, že vlastně docházelo k lovu mamutů. No lovu, je tam obrovské množství mamutích zbytků, jo, což vyplývá například z toho, že ten Martin Kříž, on byl docela bohatý člověk, byl to právník a on neváhal ten svůj majetek prostě všechen vyházet na to, aby kopal všude sondy v jeskyních a na tom předmořském bršku celým. A on nechal hloubit sondy na různých místech toho návrší předmořského zvaného Hradisko, kde dneska je to zastavěný panelákama a odtěžený, už to není možné opakovat. A on, já nevím, v polovině těch svých sond, které tam byly na zdař Bůh, na obrovské ploše, našel mamutí kosti. Čili ten pahorek musel být pokrytý obrovským množstvím mamutích kostí, které se samozřejmě soustředovaly v místech toho sídliště. A těch tam bylo teda strašné množství. Já vím, že teď je otázka, je to od lovených mamutů? Já bych řekl, že ano, z části jo, protože na ruských lokalitách, třeba na ukrajinských, se našly hroty, třeba, já nevím, v Žebru, v Kostěnkách se našlo a tak dále. Otázka je, jak to lovili, že jo, to je zase jiná otázka. Ale já bych řekl, že většina těch mamutích kostí, jak je nacházíme na těch sídlištích, Předmostí, Dolní Věstonice, Milovice a tak dále, že je nazbíraná a že to byla jakási mánie těhdejších lidí prostě sbírat pozůstatky těch mamutů po okolí a snášet si je na ta sídliště. A teď to může mít nejrůznější teda důvod tady tohleto. Vlastně ty mamutí kosti byly pak nalezeny v nějakých hrobech, že jo? Ano, využívali se i v hrobech jako různé příklopy a tak dále. Pane docente, když se teda podíváme na ten lov mamutů, dříve samozřejmě ještě u spousty lidí koluje ta představa, že si kopali ty velké jámy, jak to známe od Štorcha. No. A jakou my máme představu? Já jsem četla, že vlastně u Dolních Věstonic, že tam byly nalezeny i ohňové zóny, jestli to správně říkám. Máme mi teda nějakou představu, jak ten lov mohl probíhat? Představa těch jám, že je kopali na těch nějakých mamutích stezkách, je překonaná, protože tehdy se předpokládá trvale zmrzlá půda, takzvaný permafrost, od hloubky, já nevím, řekněme třeba půl metru, 1 metru, až do třeba kilometru. Jo? Takže v tomhle nějakými kostěnými žebry nebo co, nejde nic vykopat prostě, jo. Korne, aby do toho padl mamut a nemohl vylézt. Úplný nesmysl, takže tohle ne. A co si myslím, že tam hrálo roli, asi skutečnost, že na jaře nebo koncem zimy jsou ti mamuti
velmi zesláblí, jo? Jsou vyhladovělí, zejména se to týká mladých mamutů, tak řečeno teda milou z posledního, no a taky oni převládají v tom úlovku, takže asi byla nějaká složitá strategie lovu vyvinutá, že nějakého takového mladšího jedince, který se tam někde potácel, oddělili od toho stáda, možná nějakým ohněm, rámusem a tak dále. Možná tam zakládali kolem té die nějaké takové ohňové zóny, kterým se ti mamuti snažili vyhnout a až je zahnali do bažin, tak od nich nějakého oslabeného jedince odehnali a toho pak nějak ušloukli. Asi tak nějak si myslím. A tady se zase teda asi vychází z těch etnografických paralel z Afriky, kde se lovili. No, ale tam se lovili sloni, ale víme teda právě z Afriky, i tam nikdy nebyl led, že? Tam nikdy nebyla zamrzlá půda, ale i tam jsou po údobích toho sucha ty populace značně zdecimované a ti mladí jedinci teda fakt melou z posledního. No. Ten lov mamutů byla nějaká prestižní záležitost. A že je možné, to určitě ano. Já si myslím, že jak se říká lovci mamutů a teď měli spoustu toho masa a tak dále. Jo. Když jsem ten lov povedl, tak asi měli maso, pálili i ty kosti na hromadách, asi u toho dělali strašlivé vylomeniny a vykládali si prostě, kdo koho spolil a to nešlo, nebralo konce tady ty chlubné, vychloubačné řeči, si tak představuju. No ale z toho vyplývá, že ten lov mamutů měl obrovskou roli společenskou, ale zase to nesmíme přehánět s tou každodenností, s tím potravním aspektem. Oni většinou žili z toho drobného úlovku, z nějakých zajíců, hodně sobů a tak dále. Málo koní ku podivu, těch jestli bylo málo, nebo je neuměli tak lovit. Soby, zajíci, potom kožešinová zvěř. Těch mamutů jsou neuvěřitelné hromady, takže to dělá dojem, že opravdu to bylo hlavní, prostě ulovit jednoho mamuta, to je jak 1000 zajíců, že jo, to je jasný, ale oni ty zuby, mamutí a tak dále, ty klí a ty, který jsou tam na hromadách a ty pánové a já nevím, lépky a mandibuly, spodní čelisti teda, že ono je to asi většinou nazbíraný a snesený prostě. To nesvědčí o tom, že by to všechno snědli. No a představuji si, že to nebyla vůbec každodenní záležitost. Zřejmě oni se setkávali při těchto příležitostech, když tušili, že ti mamuti půjdou kolem ze širokého okolí, třeba až já nevím, někde z jižního Polska mohli přijít s nějakou surovinou a tak dále, jak by se sem jinak dostávala. A asi společně potom ty mamuty lovili a když nějakého ulovili, tak teda to pak pekli a pálili ty kosti a vyváděli u toho nějaké zčilené oslavy a rituály a takové ty potlaše, jak měli ti indiáni, kdy ničili ten majetek. V této souvislosti je zajímavá jedna věc z Dolních Věstonic a toho si nikdo nevšiml, i když to Absalon velice dobře popisuje v té knize, v té druhé pracovní zprávě, kde píše o nálezu Venuše. Ta Venuše ležela v centrálním takovém obrovském ohništi. A v tom ohništi kromě toho byly i stovky krásných věcí z pazourku radiolaritu, které byly přepáleny. Jo? On říká, že to není žádný odpad, že to jsou pěkný jádra, pěkný čepele, pěkný nástroje. Jo? A všecko zničený žárem. Z toho vyplývá, že někdo úmyslně tyhle hodnoty, protože to pro ně byly hodnoty, házel do toho ohně, připustil, aby se to teda zničilo, protože dával tím najevo, že on má takové mocné styky prostě a možnosti, že si to zase opatří. To je přesně to, co dělají ti severozápadní indiáni, ti kvakiutlové a podobně. Vylejvají polívku a blbnou prostě na ultimo, ničí, já nevím, vyřezané předměty a pokrývky a všecko možné, dokonce zabíjejí otroky a přitom a strašlivě řádí, prostě aby ukázali, jak oni jsou schopni si to zase opatřit, takže se na to můžou vykašlat, na tenhle majetek prostě. Strašná ukázka prestiže. Tak my se teďka vlastně můžeme teda dostat k té věstonické Venuši a ona je vyrobená vlastně docela z unikátního materiálu, že jo, pro tu dobu. No, tak tehdy v té době pálená hlína byla vlastně novinkou. Ona se ukazuje v té době i
Dokonce známe nějaký vzorek i z nějakého středního paleolitu, někde myslím z Francie. I v té době toho gravetienu nebo epigravetienu se objevuje třeba i někde v Srbsku, potom někde na Sibiři a podobně. I tady nakonec v rakouském Podunají, v Kremzu, na jedné lokalitě jsou nějaké sošky známé, ne tak pěkné jako ty věstonické. V těch věstonicích se to rozvinulo extra teda a tam z toho dělali sošky. Žádnou nádobu, jo? Ani žádný pokus vlastně nevidíme, ale sošky, jo? Drtivá většina té pálené hliny je v podobě rudek teda, nebo zlomku. Ale jsou i sošky a těch je několik desítek teda. A my máme i na těch rudách otisky nějakých možná šňůrek, že jo? Nějaké jako... Jo, a textilu, to je taky takové kontraverzní téma, že je tam otisk nějaké takové pleteniny a dokonce velmi jemné. To zase vypadá, lidi si kladou otázku, co s tak strašně jemnou prostě tkaninou, kdyby si dělali něco jako jutu, takový prostě hrubý, tak bych to ještě pochopil, ale proč tak jemný, to je skoro na úrovni hedváby, Zase tam musíme vidět tu prestiž, jak člověk začne něco dělat, tak je jat prostě tím procesem výrobním a snaží se to udělat jemněji než ten kolega prostě, jo. To je zase taková sociální emulace mezi lidma vzniká. Tak jedině proto, jo. Nebo že nějaká žena se pak mohla ho nosit nějakou zvlášť jemně pletenou rouškou, možná taková prestižní záležitost. Ano, na to přišla tady americká badatelka Olga Soperová, která to pak u nějakého Jamesa Adovázia, který to zná od těch indiánů, prostě si to ověřila, oba to potvrdili. Docent Valoch ten tomu moc nepřál, napsal takový článek, že to, jako, který to nějak má zpochybňovat, ale ono to jako oficiálně platí, že to tak bylo, ale vím z takových hovorů, že spousta lidí to tak nějak těžko chápe a já to taky tak trochu těžko chápu, prostě, ale jako věcně nemůžu nic namítat. A když se teda podíváme na ten nález Věstonické Venuše, tak byla nalezena během výzkumu, který vedl Karel Absolon, ale vlastně on není přímo ta konkrétní osoba, kdo ji našel. Že ne. Absolon vlastně žádný archeolog nebyl. On byl vystudovaný geograf, zoolog a tak dále, takže k archeologii se dostal druhotně, když právě rozkopali teda Dolní Věstonice, jo, tam nějakou cestu upravovali a vyhrnuli se tam mamutí kosti a pazorky v 22. roce. A on si prosadil, že od toho 24. roku to bude kopat on, aby vlastně, protože on byl nesmírně ctižádostivý, jeho dědeček Vankl taky nejvíc vynikl jako archeolog, takže v tom navazoval na toho dědečka a on vlastně měl na svém oddělení, což bylo zoologické oddělení tady v muzeu, tak tam měl ve správě nákupy těch obřích sbírek toho Káje Mašky a Martina Kříže. Jo? On to měl za povinnost inventovat a spravovat, což teda moc nečinil. Ale když jsem něco takového nového našlo, tak na to hned skočil a kopal to. Ale nebyl tam přítomen a kopat vůbec neuměl teda taky. Jo? A zrovna když našli Věstonickou Venuši, tak byl ve Francii, navštěvoval tam nějaké jeskyně a vrátil se až za nějaké 2 měsíce. Ne, že by ho to nezaujalo, velmi ho to zaujalo. Naopak tady sprdil všechny, co o tom už někam referovali do novin a tak, napsal jim takový dopis, že to jsme si teda nedomluvili, to musí zůstat v tajnosti, že on s tím měl svoje světovládné plány, že jo, jak to prosadil pak do toho The Illustrated London News, ale až po několika letech, jo, kdy se to víceméně tutlalo, ale chtěl mít tu světovou bombu teda. Kdo byl teda ten člověk, kdo poprvé vlastně na nějakou sáhl? Tam kopali Němci samozřejmě, protože místní obyvatelstvo bylo německé, to bylo vyhnané až po druhé světové válce. A tam kopal nebo dělal takového předáka těch dělníků syn starosty místního, nějaký Seidl, Josef Seidl. A ten našel ten první kus a ten druhý kus ležel 10 cm od toho. A byl u toho teda ten technický vedoucí vykopávek Emanuel Daňa a nad tím výkopem stál ještě tady paleontolog z muzea Jaroš, Zdeněk Jaroš. No a ti to tam komentovali těmi známými slovy, to je ženská a tak dále. Kolem toho ohniště měla být ještě nějaká kamenná sedátka. Možná se někde píše, ale výrazný to teda nebylo, nějaký kamen tam možná byl.
Nepředstavujte si to tak vůbec, ty baltické ohniště jsou obklopeny nějakými sedátky. Jo. To je vůbec zajímavá věc. My když si pečeme špekáčky někde v terénu, tak si nazbíráme pár kamení a uděláme si takový ohnišťátko obložený kamením. Ono je to i prakticky, aby se ten oheň třeba nerozlezl. Ale oni to tak vůbec nedělali. Takovýhle ohniště obložený kameny, těch je známo strašně málo a většinou z pozdějších dob a tak dále. Tady ty baltické ohniště to jsou buď jenom takové šmouhy nějakých uhlíků, anebo jako v těch věstonicích i tlusté vrstvy prostě uhlíku a nahoře je to, ku podivu nahoře, nad tím je to propálený, nikoli pod tím, jo, jak bychom předpokládali, jo, ale není to obložený kameny. Když se ještě teda dostaneme k té třetí nejvýznamnější lokalitě, což je Pavlov, tak jaké tam máme vlastně takové nejzajímavější, nejdůležitější nálezy? To je takový sit martyr, jak říkají Francouzi, čili sídliště mučedník, jo, tím, že bylo kopáno sice, teď si to rozházím, Akademii věd a sice až v 50. letech, ale nikoliv teda metodami, které bychom dneska jaksi přijali. No, ta metráž tam byla vedená velmi vágně, jaksi nálezy byly z těch jednotlivých metrů sesypávány, pořádně se neví, kde se co našlo, akorát u těch významných věcí teda, ale u té industrie to se neví. Vrstev tam bylo zřejmě několik, jak ukázal poslední výzkum, přičemž ty spodní se ani nedokopaly a podobně. Ale jako stran umění třeba, zejména umění, je to vynikající lokalita. My tam máme vlastně nálezy lidských čelenek plastických, které byly vyrobené. To vypadá jak čelenka, nejlíp si u toho představíme funkci, že to má nějaká žena, teda, mohl to být i muž, na čele je to zdobený, je to z šupin mamutích klů udělaný, perfektní, je to zdobený geometrickým, výhradně geometrickým ornamentem, který je vždycky asymetrický, to je taky zajímavé, že neměli ten smysl pro symetrii, nebo si ho nevážili, a taky trpěli takovým principem horor vakuí, jo? Že oni měli ten geometrický ornament rozprostřený do takových kazet, do takových políček, ale žádný políčko není prázdný, celý je to pokrytý teda tím ornamentem. No. A to se tam našlo v několika situacích, žádná ta situace ovšem si nenapovídá, jak to bylo nošeno, že to bylo opravdu na hlavě, jo? To by se muselo najít na nějaké lepce v hrobě potom. A ten trojhrob, to jsou teda pohřbení 3 mladí lidé, kteří jsou v takové zajímavé poloze. Jo, 3 mladí lidé, kteří jsou ve velmi zajímavé poloze. To je z Dolních Věstonic 2. Ten prostřední je na zádech, asi jsou to muži teda, dřív se říkalo 3 grácie, že jo, původně. Ale asi jsou to muži, ale takový strašně nedomrlí teda, jo. Podle ženské lebky předmostí, myslím 4 a mužské lebky předmostí 3, anebo je to naopak, jsem se podívat, se uvažovalo, že oni měli značný pohlavní dimorfismus, to znamená, že muži měli ty archaické znaky, takové ty výčnělky na lebce, všelijaké starobílé a ženy byly takové jako hodně sapientní a tak, a že byl mezi nimi velký rozdíl. To ovšem zejména po objevu tady tohohle trojhrobu padlo, protože to jsou velmi gracilní lidé 3, ale zřejmě muži teda. Přičemž pohlaví toho prostředního se vůbec morfologicky určit nedá a určilo se až geneticky, že by to byl spíš teda muž. Takže podle toho, jak vypadala lebka jiné kosti, tak vůbec to nenasvědčilo tomu, u toho prostředního se nedá říct ani podle pánve, jestli je to muž nebo žena. Čili byli to takový zženštilí muži. No a teď si vemte, v jaké poloze byli pohřbeni. Ten prostřední je na zádech, ten, co je od něho vlevo, mu sahá do klína, což je takový divný gesto, kde je červený flek okrovej, a ten druhej na pravo od toho prostředního je k němu otočen zády, dívá se od něho, ale má za zády s ním propletenou ruku. Takže to znamená, že to byla taková trojka lidí s podezřelým chováním,
možná homosexuálů, což se u lovců sběračů dost toleruje, nic proti nim nemají. Takže to by nebyla příčina smrti, jo, kdyby se tohle na ně nějak provalilo, ale možná, že někdo tam dospěl, měl nějaké vidění, nějaký šaman, že by bylo potřeba udělat nějakou oběť. No, něco takového tam bude zatím. No. Když jste zmínil toho šamana, tak to bychom se mohli dostat do Francouzské ulice v Brně, kde byl teda nalezený velmi zajímavý hrob s zajímavými přídavky hrobovými. No, to je taky zajímavá věc. To bylo nalezeno 1891 při kopání kanálu a je to takový příklad, kdy ti archeologové jdou teda hodně ve stopách té průmyslové takové činnosti, jo. To tam našli při rozšiřování kanalizací, nahlásili to teda tomu Makovskému na tu Technische Hochschule v Brně, kde byl profesorem geologie na technice, tehdy to patřilo nějak dohromady. A on ještě si dal 2 měsíce čas, než se na to šel podívat. Prostě pak to tam našel jako v nějaké chalupě, kde to bylo nepoškozené, dneska by se to asi rozbilo. No a rozšířil ten výkop na obě strany a dobral ten zbytek, jo. No a ležela tam teda hromada kostí nosorožce a mamuta, klí, lopatky, celá lebka nosorožce, žebra nosorožce, podobně. Potom tam byla lebka nějakého člověka zralého věku, nějakého 40-tníka, 50-tníka, taková dost archaická a asi i poškrábaná úmyslně. U toho byly zlomky toho postkraniálu, čili 2 stehenních kostí, které, jak se později ukázalo, to je taky zajímavé, na to mě upozornili až 2 vídeňské antropoložky, když to viděli, že tam je záněto kostice vlastně. To žádný antropolog předtím tam neviděl prostě. No a k tomu byly tak zvláštní milodary, že se to velice podobalo milodarům nebo atributům, proprietám sibiřských subrecentních nebo irecentních šamanů. Byla tam ta loutka, že jo, to je známá taková věc. Byly tam ty kruhy, což ty šamani nosijou, i když jsou, myslím, dneska z mosazy a tam to byly kameny kruhy. Byly tam takové kotoučky, s kterými se asi dobře věštilo, asi symbolický význam měli. No a byla tam taková palička, o kterých, protože všechno se nejdřív interpretuje prakticky, takže to je jako na výrobu té štípané industrie, otloukač, ale ne. To mě vysvětlili tam jaksi experimentátoři, že tímhle teda určitě ne, protože to by bylo úplně jinak jako opotřebený. No tak co jiného, než si myslet, že to je palička na buben. A tím je perfektně ta představa šamana dokreslená, protože šaman musí mít buben, že? My asi máme i třeba jiné nálezy hudebních nástrojů, že tuším, že z jedné jeskyně je nález píšťalek, takže můžeme i předpokládat, že nějaká hudba byla, no. V Dolních Věstonicích byl nalezen hrob ženy, která měla asymetrický obličej a zároveň tam byla nalezena i vlastně hlavička ženy, která byla takový jako portrét vlastně zobrazený, který byl vlastně také asymetrický. A to je taková novinářská historka, kterou přiživoval docent Klíma, ale přiživoval to dost nesmyslně, protože on sám tvrdil v té své monografii, že ta část sídliště, z které pochází ten hrob, je mladší než ta část, ze které pochází ten portrét. Čili to byl portrét dopředu, 1000 let dopředu, no tak to je samozřejmě nesmysl. No ale teď tady kolegyně Vaničková se sochařem Bílkem udělali rekonstrukci tváře té ženy. Oni to dělali velmi svědomitě, ale bohužel ta asymetrie v tom portrétu už vůbec žádná není, jo? Takže ta žena se říká žena s křivou tváří, ale ta jejich rekonstrukce, to je normální ženská prostě, jo. I když až se mně zdá, že až moc teda to odstranili tu šikmost té tváře, protože ona fakt jako při spodním pohledu na tu lebku, ta lebka je asymetrická a úplně asymetrická je ta čelist a to je zásluha profesora Ramby, to byl nějaký dětský chirurg tady přes tyhle věci, ještě žije, pardon, tam byl, je, a ten přišel na vynikající interpretaci, teda, protože to znal z praxe,
že ta dívka dostala někdy v 10 letech ránu, zlomil se jí ten kondyl, čili ten výběžek té čelisti, ten se jaksi strávil v té tkáni, ale protože ještě rostla, tak se vytvořil náhradní kloup, ale kratší, mnohem kratší, čili i ta lebka, která ještě rostla, se vyvinula asymetricky. Takže ona asi žena s křivou tváří to byla, ale teď ta nová rekonstrukce, která je velmi známa, bohužel tuhletu vlastnost teda potlačuje. A jak to bylo doopravdy, já nevím. No. Když se vrátím ještě k té sošce, která byla nalezená ve Francouzské ulici, tak to je vlastně také světový unikát. Ona totiž je vyrobená, jak přišel na to profesor Řehak, následník toho Makovského z té německé techniky, je vyrobená z několika kusů, které nejsou z jednoho kusu slonoviny, podle těch takzvaných letokruhů. Jo? No a že to teda jsou asi pozůstatky 2 sošek, jmenovitě ten trup s tou hlavou je z jedné sošky a ta ruka je z druhé sošky. No ale to je možná pravda, ale není asi z druhé sošky, protože jinak tam chybí stopy nějaké druhé sošky, ale asi z téže sošky, ale nebylo to tam jako přidělaný na pest prostě. Mohlo to být nějakou kůži přidělaný, nepohyblivý, přilepený, v nepohyblivé poloze, to je pravda, ale mohlo to být taky svázaný nějakou šlachou prostě, takže se to hýbalo a v tom případě to byla opravdu první jaksi loutka na světě a taky jsme žádani třeba nějaký muzeum, nějaký automata muzeum kdesi a nějaký muzeum loutek v Anglii. Jsme žádani, aby jsme jim poslali tu loutku, že si to tam chcou vystavit a funguje to takhle, jako že to je nejstarší loutka. Úplně jistý to není. Takže bychom tady zmínili nějaké paleolitické hroby z toho mladšího Gravetienu, ale můžeme mi vlastně něco říct o tom pohřbívání, jaký byl ten pohřební ritus paleolitu? No právě, to je taky kontroverzní téma, protože já jsem jednou napsal, že pohřební ritus tady těch Gravetinců neznáme a bylo mě odpovězeno, jak to, že neznáme, teď nejvíc hrobů je právě z této doby, takže víme, že byli pohřbíváni kostrově, většinou ve skrčené poloze a tak dále do mělkých jamek. Jo, to je pravda, ale jenom ti vybraní, jenom někteří jedinci a velmi zvláštní jedinci, bych řekl, zatímco to gros té populace opravdu nevíme, jak bylo pohřbíváno, ale víme, že nějak jinak, že ne do země, že bylo pohřbíváno nějak nad země, možná jak indiáni to dělají, že je věší do stromu, na takové prkna třeba. No, takže jo, nějakým způsobem jiným, pozemním, nadzemním byli pohřbíváni lidé a teď sem tam se stalo, že něco se z nich, to, co se uchovalo, třeba, já nevím, hlavně lebky, nebo kusy páteři, že ti držou hodně při sobě, nebo kusy rukou a tak dále, bylo sebráno a dáno třeba do nějaké depozice, jako v tom předmostí. Takovou mám představu. Ti vlastní jedinci, které známe jako pohřbené kostrově, tak to jsou většinou nějací mimořádní lidé. Jo? Jak je ten brněnský šaman, který trpěl teda tím zánětem o kostice, nebo ta žena z těch Věstonic, ta byla mimořádně taková jemná, gracilní, taky plná všelijakých nedostatků teda. No a ta trojka z těch Dolních Věstonic 2 taky, jo? To byli takový divní, jací si nevyvinutí lidi plní nějakých chorob a tak dále. Takže to byli většinou takový patologičtí jedinci, kteří asi nebyli typičtí pro tu společnost, ale něčím budili pozornost spíš v takové nějaké si, řekli bychom, nadstavbové sféře. Jo? Co my třeba úplně postrádáme, a to bychom předpokládali po četbě, já nevím, Štorchových knih, že budou třeba pohřbívat nějaké náčelníky, nějaké silné muže, s nějakými hroty, prostě oštěpy, a kteří se budou reprezentovat jako mocní lovci a takhle. Ne, takový hrob neznáme ani jeden. Jo? A když známe hroby třeba s těmito oštěpy, známe ze Sungiru u Moskvy, to je taky doba lovců mamutu, tak jsou u dětí, u úplně malých dětí, které by je skoro ani nezvedli. Čili je to zase jenom symbol. Jo? Jak se vyvíjel vlastně pohled interpretace archeologů tady na ty hroby, protože oni asi původně se na to snažili trošku přenést i tu jejich křesťanskou víru, že vlastně... To je pravda, no.
to je právě osud té depozice v tom předmostí, kterou našel ten Karel Jaroslav Maška. Že jo? A Karel Jaroslav Maška byl středoškolský profesor a pak ředitel reálky v Telči. A on si za toho starého Rakouska nemohl kor dovolit prostě nějaké volnomyšlenkářství. On psal v nějakém článku, že to, co všechno našel, není v žádném případě důkaz pravdivosti učení Darwinova, že člověk by se z nějakého nižšího tvora vyvinul, jo, aby nebyl v podezření, že tohle to hlásá, no a tak dále. A když našel tady ten hrob, tak on se snažil to jaksi vysvětlit v takových křesťanských dimenzích, že on měl nějaké náboženské představy, ten pračlověk své mrtvé pochovával a tak dále. Jenomže jeho souputník a konkurent Martin Kříž, který mu to hrozně záviděl, tady ten objev, tak hned si tam udělal právnickou smlouvu, že byl právník s nějakým majetkem toho pozemku, že napříště tam bude kopat on, prostě čímž strašně naštval toho Mašku teda. No a kopal tam a taky tam udělal, protože se snažil nějak ukázat, že ten celý hrob není paleolitický, že je pozdější a tak dále, tak udělal ze svědky toho objevu takovou anketu, která je nepublikovaná, já jsem teda ten nejlepší dopis publikoval už i v angličtině a nějaký svědek toho objevu říkal, tam to leželo úplně na zdař Bůh, žádný kostry tam nebyly prostě, to byly naházený kosti úplně na zdař Bůh, mezi tím tlustý vrstvy popela, o čemž píše Maška v článku, že tu a tam se namanul i uhlíček, tak on píše tlustý vrstvy popela, že jsem panu profesorovi říkal, že tady asi pekli ty lidi, jako jo. Takže to muselo být velmi výrazné tady tohleto, jo. No a Maška z toho udělal jako hrobku, aby to vypadalo tak křesťansky, aby jako nepropagoval nějaké podezřelé věci ve své době. No. A to se táhne od té doby a pořád to tak se jak straší v literatuře, jako hrobka celý. A s výzkumem toho gravetěnu se pojí ještě taková velmi nemilá událost, což byl požár Mikulovského zámku, kde vlastně schořela spousta nálezů. A to bylo v jaké době? No, na konci druhé světové války. Je to teda dost nepochopitelná věc, proč ti Němci se snažili prostě ty věstonické a jiné nálezy, co mělo obrovskou pověst, která, pravda, zase musíme přičíst Absolonovi k zásluhám, že to teda takhle zpropagoval po světě, tak mělo to obrovskou pověst a ti Němci se rvali jak psi, prostě ti nacisti, kdo to bude kopat, kdo to bude spravovat a tak dále. Nakonec to dostal jako vedoucí ty vykopávky ve Věstonicích nějaký Asien Bomers, což byl SSák, ale on to byl takový účelový SSák, že jako ze začátku psal Himmlerovi, že to kope ten Žid Absolon a úplně blbě, jo, a tak, aby to bylo tak, a že on by tam dokázal nějak tu rasu prostě a tu nordickou, že tam má svůj původ a kde si cosi. Potom mu to teda přiklepli, že jako to má kopat, ale on potom nějak otočil a úplně začal psat jinak, že to vůbec nebyla nordická rasa a vykašlal se na tohleto a ti SSáci po něm dokonce tak jeli, že mu co si zabavovali a on se to snažil před nima skrývat a já nevím co, takže to bylo takové složitější. No. Ale na druhé straně přestají ti svoje počáteční hloupé rasistické řeči, tak on tam kopal strašně důkladným způsobem, teda vynikajícím způsobem. Proti Absolonovi mnohem líp teda. No. Když tam kopal, tak bydlel teda v Mikulově, nedaleko toho. A to bylo už tehdy v říši, jo? To bylo v Sudetech, čili odstoupeno říši. No a ten mohl mít zájem jedinej na tom, že ty sbírky se tam přestěhují na ten zámek, protože by je měl blíž. Jenomže tady to prosadil i Hermann Schwabediesen, to byl šéf tehdejšího Antroposu a nějaká Asmusová, to byla jeho podřízená antropoložka, že se to tam odstěhuje, dokonce to požehnal Karl Hermann Frank a tak dále, zatímco tady muzejní ředitel zastupující doktor Kittler, taky Němec, ale takový rozumnější, byl proti tomu teda zase. No, tak se to tam odvezlo, no a teď je otázka, co se s tím na sklonku druhé světové války stalo. Oficiální verze je ta, že Němci, nějaký Kreisleiter Sogl, to nechal nějak proložit hořlavinama a zapálit, takže
i když už tam nebyl v té době, byl někde na útěku, takže to zapálil nějakým dálkovým zařízením. Blbost, no, přece si nepotáhne za sebou kilometry nějaké zápalné šňůry na útěku, aby zapálil nějaký zámek, no tak to nemohl myslet nikdo vážně. No a trochu se to smetlo jako ze světla, tady ten problém, protože tam nějaký Němec, místní gymnaziální profesor Karl Hüttner, geolog a příležitostný archeolog, byl víceméně donucený napsat takový memorandum o tom, co si pamatuje. Dochovalo se to ve vzorné češtině, ač on byl Němec, čili někdo mu to diktoval, někdo to, nechci říct, aj přeložil, spíš to napsal česky a donutil ho, aby to podepsal, že potom bude moct zůstat a nebude odsunut. Já si myslím, že to byl takový kšeft. Takže a on pak už o tom nechtěl vůbec mluvit. Podepsal to, zůstal a konec, jako jo. Nic jsme se už nedozvěděli. No, takže já si myslím, že to bylo asi tak, že prostě mezi lidma se říkalo, že tam jsou obrovský poklady, což je pravda v tom muzeu, v tom zámku, tam bylo ty porcelány někde z Bretaně, z nějakých zámků přivezený a tak dále. No a že tam šli nějací lidi asi rabovat, jak byla taková ta nepřehledná doba. Teď tam byly uskladněny nějaký kanistry s benzínem od těch vojáků, kteří to obsadili. Oni tam chodili s otevřeným ohněm, protože nefungovala elektřina, pochopitelně něco tam chytlo, oni utekli, zámek vyhořel a pak se to tak jako spitlikovalo nějak, jo. Si myslím, no. Tak už tady máme zbývající poslední část paleolitu, což je Magdalénien. A to je vlastně doba, kdy k nám měly přijít nové populace lovců, koní a sobů. A z toho období máme i zajímavý nález z Čech s Hostimi. Tak to je asi tak před 15 000 lety sem přicházely asi skupiny ze západu. To na místní vývoj nenavazovalo. Vzniklo to někde ve Francii, ve Španělsku, že ten Magdalénien. Hostím je nejkrásnější sídliště tady těchto lidí v Čechách, teda říkám Morava, opravdu v Čechách. Kopal to teda docent Vencel. A on tam na svahu, ale který měl snad 35 stupňů, jo, to byl velmi strmý svah. Našel teda spoustu té štípané industrie, našel tam kosti, hlavně koní, potom nějaké hrubší nástroje a tak dále. A taky krásné rytiny na oblázcích nebo na destičkách z břidlice, rytinu, hlavně koní teda, pěkné rytiny koní, takže to je skvělý nález. No a teď, ale tam bylo plno sutí taky a jemu se zdálo, že ta suť vytváří takový kruh, jako, takže objekt. Publikoval obří takový pudory z toho objektu teda, který vypadá věrohodně. Ano, v té době byly takové objekty, takové trošku kruhy z kamení, to by se dalo srovnat, to by našlo analogie v téhle době. Jenomže mě na tom vadí ten svah 35 stupňů, jo. To je skoro takhle. Kdo by si na takovýmhle svahu prostě stavěl chýši, tam se nedalo ani spát. Tam, když jste se posadila, se vám všechno skutálelo, jo, prostě to. To je takový divný, no. A jaké máme nálezy z Moravy z tady toho období? No, tak hlavně je tady moravský krás. Tehdy to byla další vlna osídlování jeskyň, jo. První vlna za neandertálců, tak Kulna a tak dále, Švedů. A druhá vlna za toho Magdalénienu a to bylo osídleno podstatně víc jeskyň a to hlavně tam, kde byl potok, aby byla voda, anebo v severní části toho Karasu a ve střední části Karasu tam, kde je ještě nějaká voda, než se propadne do podzemí, anebo kde zrovna vyvěrá, jo, Byčí skála a tak dále. No. A nejkrásnější lokalita je určitě teda jeskyně Pekárna na Říčkách, právě v té jižní části toho Krasu, kde kopali už v 19. století, potom v 20. století hlavně Karel Absolon, po něm Bohuslav Klíma. Ti tam našli pěkné umělecké předměty, z nichž vynikají ty dvě žebra s rytinama bizonů, souboj bizonů, to našel Absolon, potom pasoucí se koně, to našel teda Klíma. No, jsou tam takové ty spatuly, jakoby takové ty, říká se dýky, no ale ty žádný dýky nejsou, ze spodních čelistí koně, vyřezaný, strašně pracně a porytý takovejma obrazama zvířat. Je zajímavé, že ta příprava tady těchto artefaktů
byla daleko tak nějak, bych řekl, pečlivější, jo, než ty vlastní rytiny. Mně to připadalo, jak kdyby to dali nějakému člověku, který moc, oproti tomu, co ryl ty bizony, které jsou perfektní, a i ty koně. Takže tady to se mu moc nepovedlo, že moc netrefil ty zvířata teda. Aha. A my tam odsud máme nález i harpuny, jo? Ano, je tam několik harpun. No a teď je otázka, co je to harpuna, jo? My harpunu vnímáme jako hrot se zpětnými zuby, ale lovecky vzato harpuna je to, co se oddělí od hratiště, pomocí prostředníku je to přivázáno a tak dále. Zůstane to v tom zvířeti, trčet, to zvíře krvácí, je dostopováno a zabito, jo? Proto Němci, kteří jsou takový přísnější, tomu říkají ne harpuna, jako patří to do skupiny harpun, ale speciálně těmto s těma zubama říkají Widerhakenspitzen, jo? Čili haroty se zpětnými zuby. A je tam vlastně nalezená i zbraň kopí s krevní rýhou. Co to znamená? To právě ta krevní rýha, ty kopí byly oddělitelné, čili byly to v tom loveckém smyslu harpuny a ta krevní rýha slouží k tomu, aby z toho zvířete vytýkala ta krev, aby se ta rána nezaspala tím hrotem, jo. To zvíře bylo právě dostopováno a zabito. A vlastně i z Býčí skály máme břidlicové oblázky s rytinami. Tak Býčí skála, to je takový zajímavý sídliště, protože leželo 80 metrů hluboko v jeskyni v totální tmě a vlhku a ti lidi se tam zřejmě bavili tím, že tam třískali ten místní rohovec, jo, v obrovském množství. A jinam to skoro nešlo, jo, tady ten rohovec. On neměl skoro žádnou distribuci, ale to je typicky pro ty dílny, jo, prostě. A to prozrazuje, řekl bych, tu podstatu těch dílen, že šlo o tu relaxaci, soutěživost a tak dále. A kromě toho se tam na místě v těch potočních sedimentech vyskytují břidlicové oblázky, které prostě provokovaly k tomu, aby byly porýty různými ornamenty. Tak jenom výjimečně je to něco figurálního a to se ještě můžeme dohadovat. Není tam žádný obraz zvířete, je tam třeba několik takových protomů, jakoby ženských postav, ale takových málo zřetelných, možná karikatura lidského obličeje, anebo při jiné orientaci je to takový ptáček na vajcích. To je zase otázka, jak to interpretovat. No a na jednom tom obrázku, který byl nalezený jedním amatérem, ovšem před jeskyní, vyplavený ven, jsou takové tvary, které můžeme interpretovat jako, že to je nějaká vulva nebo a tak dále. A vy jste zmínil ty temné jeskyně. Máme představu, jak se tam svítily mimo teda samozřejmě ty centrální ohně? No ty lampy, ku podivu, my z těch temných jeskyň na Moravě korňák ani lampy nemáme. Co se týče jako lamp, tak se píše o těch prohloubených vápencových takových deskách s abry převisu kolíbky, jenomže ten objekt nebo to osídlení bylo hodně před kolíbkama, to vůbec tam žádná tma nebyla. V těch kolíbkách to je sice, ale to není ani převis, to je taková skálka a potom je taková malá jeskyňka, z které ale žádný nálezy nejsou, jo. Takže tam si neměli proč svítit, leda v nějakým stanu večer nebo tak, takže to je divný, že jako ty lampy se našly pod čelým nebem. Zatímco v pekárně, možná i v Býčí skále, tak jsem se podívat, a hlavně v pekárně se našly nějaký konkrétce železitý, které když se jako rozbijou, tak z toho vzniknou takový miskovitý tvary. A potom se říká, že tam mohl být tuk a knot a že to byly teda lampy. No možný to je, ale zrovna v té pekárně taky moc nepotřebovali. Leda, že by si vzadu nějak svítili, jenomže on se to našlo hlavně vpředu. No kdo ví, jestli to byly lampy. Nikdo to nestudoval, jestli je to nějaké opálené nebo tak. No ale pěkná lampa, třeba zase ono to existovalo. A ta je všude vyobrazovaná, je taková zdobená a krásně udělaná, je v jeskyni Lasko, že? A tam teda, když malovali, tak světlo potřebovali, to je zase nesporné. Tak jo, tak já myslím, že tady to byl skvělý přehled paleolitu. Já vám jednou děkuju, že jste přijal naše pozvání. Prosím, rádu se stalo. Děkujeme, že posloucháte Archeopodcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat uniknout další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. Pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Tam také publikujeme detailnější popisy k epizodám, doporučenou literaturu k tématu, tipy na výlety a další. Vše je volně dostupné a odkaz na Patreon najdete v popisu epizody.
Děkujeme.